Čtvrtý zápas nám nabídne opět parádní podívanou. Koi poté, co zvládli v Malmö zvítězit, tak od té doby zatím čekají na nějaký větší úspěch a to stejné se dá říct o BDS. Ti zatím úplně neuspěli, ale minulý split se dokázali dostat šíleně daleko a BDS vypadali, že by klidně jednu chvíli mohli jet na MSI, ale poté přišlo to finále a velké zklamání do tábora BDS. Zatím, co se týče letního splitu, tak si na tenhle celek ještě musím počkat, jaký názor si udělám, ale včera to nebylo úplně nejvíc přesvědčivý. Včera to nebylo vůbec přesvědčivý, protože přišli z G2 a prostě dost stopnuli i individuálně, což je teda smůla, opravdu NAK neměl dobrou hru, Adam též taky úplně nezářil a s tím se potom dělalo potom opravdu málo. Na druhé straně si myslím, že vypadali dost solidně. Myslím si, že ten jejich včerejší výkon byl fajn. Samozřejmě je to daleko od těch Glory Days, kdy byli na vrcholu té tabulky, kdy byli schopni kontestit a kdy nakonec si vyhráli na konci té Rogue éry. Letos je to opravdu mnohem větší struggle, tak uvidíme, jak znovu s novým supportem Edvienem budou vypadat právě proti BDS, kteří zatím vypadali hodně zranitelně. Je tam pořád ten trade, který mám v hlavě, který Koi vlastně udělali pro to, aby si přilepšili, ale zatím, co se týče celkově mého pohledu, tak ten trade byl extrémně výhodný pro Team Fnatic, kdy opravdu Edvien s Reklasem úplně neměli dobrý split a nevypadali tak dobře a najednou Trimby s Noahem vypadají úplně neskutečně. Takže jsem sám otevřen tomu té změně, kterou Koi dělají. Jestli to třeba povede k nové dominanci kompa novým supportem, protože víme, že komp vlastně umí, když se dostane těm důležitým zdrojům. A co Ben Yumi? Kde je Yumi? Taky velký zápas třeba pro Řecko, Komp a Labro, a dvojice hráčů, která to je potkává už poměrně dlouho, ať už v IRL nebo v LEC. A velcí talenti. Yumi by taky chtěl samozřejmě navázat na tu úspěšnou sérii, na to, jak se jim dařilo minulý rok. 3-0. Třeba proti Vitality. Který zde Dobanu, čempion, který je dneska hodně ignorován. Dobanu míří Yumi. Milio a Niko, once again. Poslední teda ban ze strany Koi byl na Yumi, to nechává Milio Open. A spoustu dalších šampionů, Niko. Tohle nebude Ahry, 100% ne. Ale počkáme si, jakou volbu budou mít BDS. No, Milio nebo Niko. Asi by byl OK, kdybys vzal Niko a potom šel pro Lulu. Lulu Zeri, plně v klidu. Může být ta botlinka. Nebo Lulu a Felios alternativně, kdyby Zeri byla tady piknutá kompem. To je možná Milio a Felios, nebo rotace. By to byla tvoje a měla by priorita být. OK. Tady úplně není podle mě lepší čempion, který momentálně je k Miliovi. A budeš odpovídat Zeri Lulu. Nebo je pryč. Nebo bys mohl Jinx Lulu, kdyby si chtěl hrát na ten late game, ale půjdeš pro Zeri. Teďka tam samozřejmě se napízí i nějaký ten hook champion, ale jsem rád, že tady Labrov půjde pro to, co týmu BDS fungovalo. Myslím si, že Zeri Lulu už není to, co... Nechci říct, že to, co bývával, ale myslím si, že prostě Milio a Felios by měli poskytnout relativně dost. Yoneho jsme viděli do 1v1 proti Niko už párkrát a měl by to být relativně fajn matchup. Každopádně Yone je hodně závislý na svých zdrojích a půjdeš radši pro nějakou tu utilitu. Annie je pořád open a Annie nám rovnou přichází. Mimochodem champion, o kterým my jsme se s Tomem hodně bavili v rámci našich Hitpoint Challengers, v rámci naší první ligy. Mastercard Hitpoint Masters, kdy Annie nám ku podivu docela dost těch tuzemských soutěžích prochází a týmy poměrně ignorují. Je ale vidět, že jak na východě, tak i tady v té nejvyšší soutěži je Annie pořád velkou hrozbou. Dneska opravdu velká prezence tohohle midlanera Ksante, pořád ten super champion, který nám prochází. Toho by si Koi klidně mohli pojistit a poté hledat last pick pro Malranga.
alternativně BDS zabanují. Santeho ze své strany. Anebo budeš hrát Olaf Darius, jo? Jako... Budeš každopád, nebo téměř jistě BDS půjde něco takového, ale Santeho opravdu je hrozně nepříjemný. Tak bych se vůbec nedivil, kdyby se to takhle zbavil už jenom kvůli tomuhle faktu. Co tam, no, nebo ho nemusíš banovat a půjdeš hrát Garena, protože Garen je poměrně slušný counterpick proti Chrysanthemu. Já počítám s tím, že je tam Adam, jo, ne, že by to bylo jako nějak extrémně skvělý tady pro sebe uzmout. Ne, jako je Garen. Garen by se nabízel Malarangovi už jenom proto, že to je Malarang, ale úplně se mi tady nelíbí proti Zeri. Klidně tu Sejuani. Ale... Lissin by bylo hodně wild. Taky bych si ho asi úplně neléznul. A nebo Gragas jako flex pick. A nebo Wukong, to je asi nebo... nejlepší. Mluvíme čistě o těch junglerech, Olaf tak Wukong se měli být tady nejvíc. Jdeš na blind, no, je to trošku těžký. Olaf Seju. Hodně by se mě tady líbil Xante, kdybys byl na straně týmu BDS, uvidíme, ale jestli budou chtít jít tou klasickou cestou, anebo Adamovou cestou. Ale Olaf je čempion, který zase tolik neprochází a myslím si, že by tady měl být loknut pro Adama. Tady se asi není úplně čemu divit. A hledat teď Kazix jako odpověď do Enchantru je za mě trochu zbytečný. Myslím si, že Gragas nebo Seju tady poskytnou trochu líp to, co BDS potřebují. A za mě tohle je Olaf hra. A ono, teda hledat hru, která není dobrá pro Olafa, už se v současné metě hledá poměrně těžko. OK, je to fair. Co je Shigenda a jeho odpověď? Xante. Do Olafa, nebo spíš odpověď, co jeho pick, je to Xante. Tam asi není co vymýšlet, takže hodně, hodně klasická kompozice ze strany týmu KOM, dost klasická ze strany BDS, plus samozřejmě Olaf pro Adama. Dva, a je pro Kerry Marax mení dva enchantry, něco, co jsme mohli očekávat tohle duelu. Ale určitě, já budu asi trochu víc spokojený s tím, co mají tým KOI. Myslím si, že je to trochu více celistvější a myslím si, že botlinka Ophelios Milio je něco, co ti klidně ty hry může vyhrávat, pokud budeš dostatečně proaktivně hrát pro svoji botlane, a to Annie s Wukongem můžou. Je to kombinace, kterou nám třeba ukazoval Knight a Kanavi, a kdykoliv tahle dvojce měla Annie Wukong, tak nešlo prohrát. Ty flashe dopředu, ty skirmiše jsou příliš rychlí. S Tibrsem a Cyclonem většinou se bereš dva kily a ani se tvoji soupeři nestihnou rozkoukat. To je pravda. Na druhé straně Zeri opravdu je jeden z největších postrachů na pozici Marksmana a na midu. Je to Niko, která opravdu taky dokáže hodně demolovat a proti tomu prostě budeš mít hodně těžkou práci jako Aphelios a jako Milo. Takže jsem zvědav, jak to bude vypadat a taky samozřejmě co k tomu přinese. Adam se svým už typickým Olafem v tomhle hodně zajímavém duelu. Je to samozřejmě mismatch, co se týče scoreline z toho prvního hracího dne, protože KOI svůj první duel urvali, zatímco BDS ti teda těžce pohřeli a budou se snažit vrátit zpátky na to svoji úroveň. Adam si nekoupil itemy. No, uvidíme, kdy si toho všimne, možná už teď. Mlej moutem. Adam stejně půjde do báze, takže to není žádná velká starta. Možná doufal, že tady potká celý enemy tým, naskautí, co koupili a na základě toho se nějak přizpůsobí. A nebo koupíš prostě do Dance Blade a Potion a zamíříš zpátky na link. Úplně v pohodě. Na botlane nic překvapivého, dokonce oba marksmeni nám dávají jasný signál, je tam Lulu, je tam Milio, je tam Aphelios a Zeri. Když úplně moc krve na prvních levelech nejspíš nepoteče a oba marksmeni si už hodně typicky můžou koupit kal. Koupili. A taky je to tak. 3 stopočky dohromady pro Malranga, Larsna a Nuka. Že tady budou ušetřený nějaké ty peníze z Inspiration Stromu. Jinak asi nic netradičního. Shio bude rád Electrocute, takže spíš Gragase směrem do Ability Poweru pro to, aby si ohrožoval primárně botlinku. A týmu KOI. Směrem do Ability Poweru to moc neřekl, vzhledem k tomu, jak se Gragasové hrajou, ale směrem do toho Dark Harvestu. Dark Harvest, jo. Nejspíš nebudeš tam vymýšlet nic jiného.
A myslím si, že to ta typičtější cesta, co se týče té varianty Gragase v džungli. Jdeš pro ten Dark Harvester, abys absolutně maximalizoval ten Vibrous potenciál. Co mal rank až jo, hned takhle z začátku, hrozně důležitá potička. No, bude klíčový, kdo smajtuje a klikne trochu rychleji a lépe. Jo, vyhodil hodně cooldownu hned ze začátku. Až jo, nemá body slam. Je hodně nepříjemný, Malrank může ještě chvíli chaseovat, jo, si tu počkal. No, hodně nepovedený začátek pro Shia, tohle je škoda. Lorenz Might. Může dál šikanovat. No právě, to je ono, jo, si nám ještě nechat dát, to je jeden facanec. Shio má Smite navíc teď. Okej, okay, co mu to přinese, nemá životy, Malrank po něm může skočit a prostě ho zmlátit. No, Shio je zóně takhle mezi dvě věže. Jo, Shio se potom stáhne, stejně tak jako Malrank. To je celé, co se nám v té džungli odehraje, ale Malrank mu mezi ním sebere blue buff a nejspíš i toho Grompa. Takže Shio bude, co se týče celkového součtu těch jungle campů, zaostávat. Asi ani nemůžeš jít v tuhle chvíli invade, ten by mohl být pokryt týmem Koi. Možná kdyby se Nukeovi dobře podařilo zapušovat midlane, což se zatím daří, tak by si eventuálně mohl někam zamířit, ale Malrank se spokojí pouze s tím blue buffem a nenechá Shia zamířit do jeho jungle a teď v problémech eventuálně může být i Nuke, ale Lars nemá nastakovaný svůj stun a tudíž první gank nám úplně neproběhne. No. Tak tady nebyl úplně v problémech, bylo to být jen co dokonce vrátil. Proto Kvéčko by vyfarmil ty minony a neutíkal rovnou, takže tam to bylo hodně pohlídané. Top lane, klasika. A tam bude pressurovat, bude tlačit na tom Olafovi. No, uvidíme, co Malrang vymyslí. To není moc jiné. Od Malranga. Podívaj se do enemy jungle, budeš hledat spíš tu midlane. Invade už nemůžeš, ale tentokrát Larsen ten stun má, ale úplně se nepřipojí k svému junglerovi. Nuke zatím hodně v klidu na midu. Zvládá vstřebávat nějakou pozornost enemy junglera. Teďka Gragas se sníknul. Do toho křoví Larsen může být v ohrožení. Ne, Shio se prozradí, OK. Ale dlouhý tancovačky teď Malrank, když získal bojí se něco naspět, tak Malrank nefarmí. Ono je to teď even a i když Malrank má celou svoji jungle, tak zatím tolik neutíká. Je to Adam, který rovnou jde i na ty golemy. A položí tam vizish, jo, teď bude zase vracet Malrangovi ty invady a Nuke je rychlejší na midlane. Tím velká šachovnice v jungli. Mezi nováčkem příruskem, to LEC, hráčem, co brouzdil IRL a mezi hráčem, který byl substitut v týmu, co vyhrál světový šampion. Co ten dive, je tu i ta Niko. Jo, přerušuje ten recall, Larsen může portit, tady BDS musí počítat s touhle variantou. Nejspíš se domluví tak, že to tady rozeženou, že pro ten dive nepůjdou. Jungleři docela pozadu, ale Shio vlastně tímhle zdlouhavým pohybem a vlastně tím, jak pořád dotíral. Malranga, tady je Ragnarok. Shigenda musí do fleše. Každopádně Shio to zvládlo zneutralizovat, tu úvodní nevýhodu. A teď už vlastně se bude spavnovat i ta spodní strana jungle a Malrang ve finále tolik neuteče. To flash za Ghost ze strany Adama, takže asi v pohodě výměna, samozřejmě můžeš to teďka rozběhnout znovu. Navíc Shigenda s teleportem zpátky nejspíš bude tlačit víc k tobě. Shigenda až teďka hituje ten level 6, který mu předtím poměrně chyběl. Hra bez prvního killu zatím, ale podle očekávání s tím kompozicím, co vidíme. No, Crowny si vybudoval nějakou malinkou výhodu. A solidní minionu. Na miniony. Solidní výhodu, je tam plát na druhou stranu. Tam plát. Což samozřejmě je takový ten zisk, který může být nedohnatelný po té 14. minutě, ale taky pokud Crowny dostane nějakou etenčnost junglera, tak spad se to dá dohnat. No, výměna, klasika. Nak nemá svůj TP, takže ty životy jsou na delší dobu dole, ale reálně ty klasy samozřejmě nemá burst.
No Larsen zapušuje, zamíří. To je klidně Hmelarangovi do spodní strany. Prvním drakem bude Hextech. Když na tohle se oba týmy můžou koukat. Jo, ale vyžene. Své soupeře a dvě nebude. Mít informaci, kde se Gragas nachází, ale Malarang teď se může vydat klidně nahoru, získat level 6. A mít ten Cyclone k dobru. Draka tady z tohohle koji stejně nejspíš kontestit ani nemůžou. Je to tak. Až jeho začíná. Je tam Labrov. Jako první, je tam Crowny a BDS. Tohle je hodně fajn. Začínáš svoje vlastní stakování, zároveň je to včas k tomu, aby se Labrov a Shio vrátili a šli kontestit toho Red Heralda, který by měl být tvůj, vzhledem k tomu, jak vypadá to play. Abys měl být předručen k tomuto zisku. Jo, tak je, dál jsem. A Shio asi udělá rychlej pohyb. Zase na tu vrchní řeku. No, Malrang by ale měl zase naopak stíhat svůj level 6. Shio jde taktéž získat explosive cask, velké nástroje. No, otázku, jak dlouho chceš nechat kompa na botu, kdyby si náhodou rotoval s celou svojí botlinkou, protože je tam crescendo. A to klidně můžou být dva rychlý pláty na Aphelia, kdyby si odešel z botu. Crowny se úplně nebaví. Dobrý flash. Ještě od kompa. Výborný flash od kompa. Dva za jednoho. Už se budeme koukat právě na tenhle zmíněný samonet. Shio chtěl trošku otočit tu predikci a šel na ten bot lane, protože se snažil počítat s tím, že komp bude předpokládat, že je Shio na tomhle Heraldovi a teď se mu to nevyplatilo, protože dva za jeden flash je hodně v pohodě pro kompa a navíc. Malrang si může odnést tohohle Red Heralda, takže spokojené z na jeho straně, jedna na objektivy. Ten tlak může dál stupňovat, Ranku už má Cyclone a teď ta kombinace s Eni je opravdu děsivá. Ranku bude zkoušet nakonec přes linku do Krosanteho, ví, že Adamovi tiká ten timer, kdy Žigenda nemá flash a Adam má Ragnarok, má Ghost. Tohle je ta situace, ve které Olaf klidně na té dlouhé lince může vyběhnout svého soupeře a tady tohle už známe. To jsou ty klasický Tibersové na push. Adam může přerušit Shigendu, ale Shigenda se přeruší sám. Ale tak už dávno na lince není. Takže Shigenda možná maličko riskuje tímto pohybem. Může nebo Adama vytáhnout pod věž. To by možná To je asi jediná šance na tu 1v1. Byla ta myšlenka, ale nakonec puštěna. Tohle je nepříjemný, Labrov je teď na roamu, Calibrum a Crescendo. Takže ty čakramy půjdou rychle pryč. Když úplně loupat pláty nebudeš, ale Malrangu v pohybu jde pro kompa. Tohle je jasná fanno strategie pro oba týmy, dát zdroje Marksmanu. Malrang jde ale vidět. A Shio si jde pro Larsena, explosive cask je ready, ale netrefený toho snaru. To je nepříjemný a Crowny chudák teďka musí odolávat trojici hráčů a nejenom tomu, ale i Rift Heraldovi, ten charge ne, to bude celé. 10 minut in a stále bez First Blood. 400 pro Aphelia, tam se čeká i na ty Kali, Adam by taktéž chtěl zkusit all in, popnutý Ragnarok, Žigenda ještě vyultil, ale musí jít znovu do flashe, Adam bude ještě chvíli pokračovat, Adam! Ten nakonec, díky svým samonerům vyhýbá té věži a zkusí zabít vlnu rychleji než Žigenda, ale Žigendovi se vrátilo dost životu. Tedy oba topaři teď bez killu, ale ve větších problémech by měl být Adam, protože Žigenda bude mít teleport zpátky. To je sice pravda, ale Žigenda je zase teda bez flashe. Adam, ok, Adam též. No je to takový s otazníčkem, ale zajímavá výměna, nebyl to úplně klín ani z jedné ze stran. Žigenda se tam Olaf ten pohodil dost nepříjemně, ale nakonec teda přehývá, dokončí svůj první item, zatímco Adam ten si asi bude muset ještě chvíli počkat, to může být nepříjemný. Asi v pohodě pro Žigendu za mě. Celkově ten výsledek je určitě v pohodě. Neumřel, že? To je důležité. A neprohráváš na moc CS? Neumožnil si Adamovi 11,5 minuty brát pláty. Takže jako jestli tady Olaf sebere jeden plát, možná dva, ale i to zatím nevypadá. Úplně reálně, Shigenda totiž má podržený svůj teleport.
Tudíž vlastně ten tlak Olafa z Lane Face úplně nepřichází, ale ono není zas tak důležitý, aby Olaf přejel k Santeo na lence. Důležitý je, že budeš mít Lulu, že budeš mít Ragnarok a prostě poběžíš a budeš chaseovat Advieneho s kompem. Je to tak. IDS už se setupují na dalšího draka. Je to Shio, který se snaží získat vizi v enemy jungli, musí se dávat pozor, Malarang se ho snaží odchytit. Půjde pro ten Cyclone. Ne v tuhle chvíli. To by byl velký cooldown. Co na tom botu, Klom se trošku pouští do Crownu a Crown je v pohodě, už má opatrná hra. Svoji trojsílu. Hodně pomalá opatrná hra, ale nic si nehrajeme. Čekáme na scaling, čekáme na itemy. Malarang nepůjde přes tu zeď. Je totiž tam předána informace o tom, že tam nachází více hráčů. S tím opravdu hrajeme šachy. Adam má Ragnarok zpátky, Žigenda za 10 s ultimátkou. Prejde ale, které zatím teď vyhrává Kassante. Malarang vyhrožuje Labrovovi, ale opravdu ty prsty na ultimátce tam jsou jenom jako hrozba. Nikoli zmáčknu toho Žigenda, jde do all-inu a Adam je ve velkých problémech. First Blood si nakonec odnáší Kassante a obrovský vítězství přichází pro Žigendu. To by to byl čekal, že ten First Blood přijde ze navěničky na topu. Ze všech těch situací tohle to drak. Ten drak to získává Shio, Larsen ještě hrozí, Žigenda nám zvládá ještě na porti do fightu, Koi se ale budou muset hnedka vracet. To ve finále nedopadlo, tak špatně pro BDS, vybejtil si teleport a draka máš. Je to tak a hra je hrozně close. To jsou stovečky na jednotlivých hráčích, které dohromady dají litr, ale to je hrozně těžký, aby to něco znamenalo. Zároveň Shigenda ztratil svůj teleport. Ano, získal si flash. A Fedeo sloupe. Ale to je hrozně málo. Ano, to je, jak my jsme to nazvali, měsíční zbíječkou. Tak má svůj poplosom. No, co komp? Nakonec flashuje směrem K2NMu. Tady je ta ultimátka Larsen. Naportil ale pod nepřátelskou věž. Ten Larsen se obětoval. Nebyl. Úplně nejštěstí, ale je tady Malrank a Koi by měli mít first breaky. Mají, ale BDS snižují ten tok krve a to je pro ně důležitý, že se drží poměrně even. Nakonec ubráněný, to je fajn. Máme si tím ještě na midu, veselé Crowny stopu přejde získat další vlnu, takže je to zase nějaké extra další funnel minionů a Crowny je v dosahu nad kompem a kompem mrtvej. No jo, tady tohle komp nemá jako behrát a najednou s Adama, který dostal ještě před chvílí solo killnu to tak dvě chyby a jsou tam dva killy. Tam byl předtím rozdíl na itemy, musíme podotknout, že Adam neměl dokončenou hydru, zatímco Shigenda už byl ready, takže tam to Adam jenom podcenil v danou situaci. Nebyl to rozdíl na sílu těch power spikeů, ale na chybějící power spikey. Ale Adam si zlepšil chuť hodně rychle. Teď si myslím, že klidně můžeme říct, že Olaf nedostává zase tak hrozný outskill. Tam opravdu ta možnost naběhnout přes všechen crowd control do backline svých soupeřů bude po zbytek hry. Mikael Trolluru. Hlavně udělá ten chaos, že jo? A Crowny potom na zádech toho chaosu může čistit. A prof tady dostane docela nepříjemnou situaci, ale má tam Crownyho, hlavně má Valgrou, tak v pohodě. Ale já musím říct, že už v tuhle chvíli se mi úplně nelíbí hra od Malaranga a Larsena. Přijde mi to, že za 16 minut nevyužít Cyclone ani toho Tibrse, to je prostě hrozně pomalý. Teď aspoň pokus o odkyt na Adama a první větší Cyclone, Adam to bude zkoušet otáčet. Oh, Adam to má 3 vteřiny do Ragnaroku, možná 2, ale smajte. Si Malarang pojistí kill, ale celou dobu Shio bral Rift Heralda, to je další objektiv. Věž na top lane by měla taky padnout. Jo? A ona padla, pokud se nepletu, ona musela už padnout. Není na grafice. Takže to byly nakonec first breaky pro Niko. BDS, což je dost tragédie pro Koi, vzhledem k tomu, jak low byla ta věž takhle dlouho. A Adam měl možnost flashnout pryč, ale rozhodl se vytradovat jeden za jednoho, neměl v tu chvíli ještě Ragnarok, takže to nemohl zkusit na dva. Ale pořád je to více než dobrý a tohle je huge pro BDS.
Čekám, kdy tam naskončí ta druhá věž, protože teďka nemůžu věřit tomu overlay. Je to, ne, ona někdy, ta top lane, se někdy bugne, ty rejníčka. Okay. Ale je to, nevím za jaký podmínky, ale vím, že se ta, je to jediná věž, která to dělá, ale nevím v jakých situacích, ale třeba fakt jedna z 20 her opravdu se nenačne. Jo, ta situace se trošku teda obracila pro znovu. Hodně daleko flash přes tu zeď. Ten knock-up ho naštěstí netrefil, takže je v pohodě. Ta drobná výdo se přesunula na druhou stranu, že jo? To je teďka hodně zajímavý, je to Crowny, který má asi nejvíc 500, ale to není úplně mnoho. Ten flash může ale Labrovovi hodně chybět. Do dalšího fightu a to bude Soul Point. Ale komp nemá ten svůj a nezapomeň, že je proti Adamovi, co bude mít Ragnarok, co bude mít flash. To je asi ta nejvíc chybějící součást týmu Koi. Takže se to budeš stíhat, asi tam bude nějaký malý okýnko, kdy komp flash mít nebude, ale když to budeš dlouho stolovat, tak teoreticky by to komp stíhat mohl. Nuk svůj mít bude. Adam by taktéž měl mít Ghost. A zatím opravdu hra, kterou na KDA tvoří převážně Adam. 3-2, to je i skóre topaře. BDS. A zatím teda šíleně pomalý, ale jedna asistence, že jo, mimochodem, mezi BDS. Jak se zbytek týmu nezapojil, ale tohle je přesně ten playstyle, který jsem rád v vozovkách, že BDS hrají. Samozřejmě, viděli jsme zábavnější hry už dnes, ale včera BDS hodně vyhořeli na tom, že se tohle nedrželi, že se pouštěli do situací, byli příliš hr a začali se propadat, teďka si vytvořili hodně pěknou pozici. Jsou tam ty dvě stopbočky. Na straně jungle mid dvojce Koi, stopbočka i pro Nuka, či něco, co třeba Caps úplně neměla, uvidíme. Jestli Nuke dokáže něco vytvořit, něco kreativnějšího, zatím puštěný Soul Point. Komp a dvě jsou hrozně daleko. Vize je superiorně na straně týmu BDS. A Koi bez jakékoliv odezvy odevzdávají svého třetího draka, nebo spíše třetího draka svých soupeřů. Ale i když má Aphelios Milio, a myslím si, že ten scaling aspoň takhle. Ta vize, jako ta vize je jednoznačně na straně BDS, jako sleduj. Ty nemůžeš hrát. Kolik máš položeno, ty máš jednu nahoře v řece, druhou v zádech, třetí na midu a tvůj super tam má kolik? 10? Mě spíš zajímá, jaký přístup Koi vlastně volí, jestli je to OK, tak máme Aphelios Milio, to dá outscale Zeri Lulu a potom to jako poklikáme, protože nevím. Hraješ Wukong Any a doslova si nepoužil jeden Tibber Cyclone kombinaci. Za 20 minut hry skoro a prohráváš 3-0 na 0-3 na draky. Trošku se dusíš, pokud jsi tým Koi tady, s tím souhlasím. Čekal jsem to, že budou hrát hráči tohoto fialového celku více agresivně a proaktivně. A že BDS budou zpomalovat. Ale BDS jim opravdu nedávají vůbec nic a to znamená, že jsme za chvíli u Barona na Shora. A máme 5 killů celkem. No ale scalujeme a opravdu v tuhle chvíli ti neřeknu, jestli Zeri Lulu bude silnější než Aphelios Milio. Samozřejmě teď víme, že Zeri je silnější, ale to je tím, jsou tam dva dokončeny itemy ku vlastně jednomu. Ale jestli BDS budou pokračovat dál, tak možná se komp ani nedostane na ty důležitý itemy a je potřeba to trochu nastartovat. Tohle je Žigenda, Ksante může vyzvat někoho a pohodit směrem do svého týmu. Dobrý body slam, Žigenda musí do flash a ještě lepší káska. Shio tady obehrává celý tým Koi a primárně Žigendu. Tohle byla Gragas show. No, Žigenda až příliš chtěl lovit svoje soupeře, jak jsem říkal, že Koi to udělali zatraceně málo, tak tohle nebyl z těch playů, který udělat měli právě. Baron může klidně být v ohrožení, protože Žigenda nemá flash, nemá TP, nemá život. Životy. Malarank je úplně dobré, Baron. Teď rozjelou. Nuk má dobré, flash, Baron. Má účko. Nejde nic. Malarank to možná přeci jenom bude hrát. Malarank má flash, ale tady je Taniko a velká poblasem. Koi se ještě dostanou do bezpečí, pokus o otočku na Adama, ale Wildgrow ještě Olafa chvíli drží naživu. Tibbers funguje fajn, ale tady už je i připraven Shio. První kill si odnáší Nuke a tady tuhle situaci Koi vůbec nezvládají. Velký vítězství přichází pro BDS, protože nejen, že máš Barona, máš 4000 gold lead a jeden kill k dobru. Hodně zvláštní teďka situace, Koi se tam motali, nikoho nezabili, BDS šli příliš agresivně. A vyplatilo se jim to, ten kill navíc, ale hlavně ten Baron na short. No a teďka teda
Za 2 minuty je ještě nejspíš i ta soula samotná. Hra klidně může každou chvíli explodovat. Hele, zase hrozně podobné výkony od Koi, jako a buď v zimě nebo na jaře, kdy oni třeba porazili 2-0 Vitality, že jo, v BO3, nebo vlastně docela, nebo 2-1 G2, že jo. A potom zase přišly strašně škaredý hry ze strany Koi. A já moc... A tohle je teda... Já moc jako nevím, jak chci jako jít proti Koi, protože na druhou stranu, co tady mohli dělat? Myslím těch 22 minut. Já vím. Právě. Hrozně pomalý. Yes, ale viděli jsme, co se stalo, když to chtěli zrychlit. Jako souhlasím, asi lepší setupy a tak, ale v tom prostě dneska byli horší a zahnali se tak do pasti. Komp se dostane out. To je fajn, ale BDS... Tady tohle, já ti řeknu, bude pozování. Tohle nebude Baron Powerplay, který přinese hromadu věží. Tady BDS budou tancovat mezi botem a mezi midem. A budou čekat na toho draka. Pokud nezískají žádnou věž, vem to čert, ale Adam opravdu je nezastavitelný. No, love, dokončený Jaxo, ještě k tomu Ravenou Zydra. Nepříjemný. Pro... To nezastavíš teďka. No, a úplně pushovat mid lane do Barona Nashora taky. Není úplná pohodička. Nějaký toho poškození, tam už BDS rozdávají. Adam klidně mohl dál pressurovat. Ten bod, myslím si, že BDS by byl schopný ubránit ten mid lane. Nakonec se připoje ke svému týmu, ta levež ještě nepadne, tam opravdu ta vlna minionů byla hodně malá. Ale nevadí, BDS dávají nějaké ty malé resety. Adam přidal ten fák a Crowny nakonec tuhle věž vezme. A Koi znovu teda, jak opaření. To stačí. Budou jenom sledovat, jak přijdou teďka o soulu. 15 nebo budou do meet grindru. Máš tlak, plus 3500 ogro. To je víc než dost. A to ti stačí na prvního Nashora. Larsen, podpůlec, Larsen. Ve 100 očkách za chvíli zemře. No, Crowny dostane Valgrou, Malrang tady může chvíli pobíjat. Skvěle, Shio. Tohle bylo ukázkový a najednou se nám tady točí Malrang, ale Larsen je strašně daleko pro to, aby to kombo vůbec mohlo přijít. Shio je fantastický na Gragasovi a zaslouženým double killem posouvá BDS do báze svých soupeřů. Soula, nesoula, tady BDS mají dost času na to, aby otevřeli nepřátelskou bázi, přerotovali si pro Infernála a měli 4-0 na draky. BDS nepustili Koi vůbec k něčemu a tohle je jedna z nejvíc ukázkových her, kterou jsme mohli zatím v LEC mít. Tohle jsou právě ty klasičtí BDS z minulého splitu, tohle jsme od nich chtěli vidět i včera. A tady klinický výkon opravdu až na drobnosti. Mezi který se počítá třeba ten solo kill, který získal Shiginda, tak jsou BDS zatraceně clean a teďka to bude ta Infernal Soul a hlavně to bude Hydra pro Zeri a Crownyho. Výkony si pamatujeme, že opravdu v těchto fázích nebyly jak Exakika včera, ale byly klinický. 0-5 pro Aphelios Milio. Opravdu nic se týmu Koi nedaří. Larsen není vůbec schopný s Malarangem dělat ty situace pro svůj tým a za mě už je pozdě. V tuhle chvíli ta hra je vymalovaná. Už neříkej, jako jestli neudělali BDS chybu doteď. Si nemyslím, že přijde po tom, co mají Infernal Soulu a mají otevřený midlane inhibitor, mají Zeri se třemi itemy. Takže souhlasím, že tohle... To bude takových těch klasických 5 minut, než BDS vezmou Barona Ludu do baze jedno. Lulu má víc itemů než třeba Wukong nebo než doteď Mil Larsen, který už dokončil svůj Shadow Flame, ale to tě prostě nevytrhne. Chio taktéž fantastický, přehrává Malaranga. Pravdu neskutečně. No a teď nám Koi musí buď vytáhnout nějaký zázračný teamfight, nebo opravdu čekali zbytečně. To je právě ono, že bys dostal před to, ale ty jsi jenom čekal na to, než prohraje. Jako kdyby... Tohle je fakt hrozná hra od Koi, ale oni jsou tím typický, že občas prostě všechny přejíždí a potom se vůbec nedostanou do zápasu. Tohle je jako by, kdyby hráči Koi prostě nebyli vůbec. Na reftu momentálně, opravdu nic ti nevyšlo. Teoreticky, že jo, ty jsi tam mohl mít ten jeden moment, kdybys nechyboval s Shigenou, tak seš v tom midgame, kde můžeš explodovat. Jako mně se to líbí mnohem víc, než když prostě grifuješ celou hru. Tady si ale potom dělal jednu chybu
a do shorty čas a BDS jsou v tomhle mistři, takže já pořád víc cením BDS za tuhle hru, než že bych chtěl pomlouvat tým Coin, nebo že bych jim to chtěl vyčítat. Protože ono je to fakt opravdu hodně málo, co se jim tady nepovedlo. Co jim vzalo tu šanci v téhle hře. Měda, no, takové výměně přátelské, to je jedno, to je všechno znovu. Jenom pozování. Důležitý je, že BDS budou mít k dispozici Barona za malou chvíli. Uvidíme, jestli teď, alespoň i když pozdě, Larsen s Malrangem najdou to kombo, najdou nějaký ten odchyt, ale už je tam Mikaels, už je tam těch itemů prostě příliš, Zeri je příliš tanky v tuhle chvíli. Popnutá Shurelia a Koito budou zkoušet hrát Infernal Soul a ten poke, ať už od Adamových seker nebo od Gragase, je prostě pro Koj teď neřešitelný. Crowny popuje ultimátku a pokračuje dál. Sekera trefená, Malarang se tu roztáčí Cyclonem, to zkouší hrát a Crowny je najednou minus. Shutdown jde pro kompa, ale co s tím zbytkem BDS? Crowny byl totiž lehce mimo pozici, ale zbytek Koj teď musí řešit ty zbylý čtyři hráče, kteří jsou pořád velký problém. Jo, je to hodně na peněženku teda od BDS, protože tohle nebylo vůbec clean crowny. Neměl jít takhle hluboko a jeden za jednoho je ještě milosrdný výsledek. Oddálí to toho Barona. Oddálí toho Barona, ale oddálení není dostatečný. Crowny zpátky bude za 20 vteřin, Malarang sice taky. Ale ta situace bude nejspíše benefitovat BDS tím, jak byla defaultně rozložena. Pojďme se na to podívat ještě jednou, Larsen hodně hluboko, ale čekal se svojí ultimátkou na správný moment a ten kite dozadu Koi nakonec relativně vychází na peníze lepší. Obětovat Malaranga a získat děl na Zeri, hlavně je pro Koi v tuhle chvíli důležitý, že je to shutdown, který si bere Aphelios. A pokud by Kom získal svůj Blood Trister z tohohle fightu, tak je to dost dobrý a Kompo má. Nestíhá se ale dostat na mapu. A Koi znovu jenom budou ve svých hlavách si představovat, co dělá jejich soupeř. Na téhle horní řece a jejich soupeř bere Barona na Shora číslo 2. A co hůř, za minutu bude ještě k dispozici Eldritch, takže BDS tady mají velmi jednoduše před sebou nakresleno, jak tuhle hru můžou ukončit. Lásku, jestli budeš těch 40 vteřin potřebovat. Ten wave clear na druhé straně úplně neexistuje. Je to komp, který s Milem za zády může zkoušet. Měl to taky čistit vlnu, ale prostě ten wave clear tam úplně není. Light Vigil použitá na poke, či ho dostal. Za dobrou polovinu, komp. Ale tady už je Crowny komp. Je minus. Dělá přešlap a to už by mělo stačit. BDS se jdou řítit na Nexus týmu Koi. Hedr opravdu nejspíš nebude třeba. Komp je 35 vteřin po smrti a toho wave clearu bylo málo i s Aphelion. BDS si dojdou pro krásné přesvědčivé vítězství. Adam ještě popuje Ragnarok. To nebude konec světa, ale bude to konec hry a BDS srovnávají na 1-1 a exkluzivní vítězství přichází od finalisty z jarního splitu. Jo, a začalo to tím, že jsi zvolil ne Engage supporta, ale Enchanter supporta a že si to extrémně zpomalil. Jak jenom šlo a do toho si dělal poměrně solidní rotace po mapě, aby si získával ty early objektivy, aby si spolidal ty draky a v téhle fázi byli hodně Koi pomalý, jak si správně řekl, ale pořád měli fighting chance do té doby, než umřel Shigenda a než přišli od toho Barona Shora. V tu chvíli si myslím, že to bylo over, plus si myslím, že BDS v téhle hře dělali mnohem lepší práci s Vizí. Hodně velký step up přichází od Chia, který vlastně i na základě těch prvních invadů, že jo, Malarang hodně tlačil, ale vlastně z toho nedokázal získat vůbec nic. Chio mu to dobrým pohybem hned začal vracet a Malarang nebyl vůbec schopný pracovat s žádnou výhodou. A co já prostě musím Koi vytknout, bylo to nevyužití any Wukong kombinace. Tam nepřišel jediný pokus o to naflashovat s těma dvouma ultimátkama a zkusit alespoň něco. Koi prostě čekali a doslova koukali na to, jak jim hra utíká každou minutou víc a víc. Hlavně jsem čekal, že by potom Koi vycítili, že ta hra jim utíká a že si řeknou, OK, pojďme to zkusit flipnout na nějakým random objektivu. Ale jim tam utekl drak, Soul jim tam utekla, potom Baron. A já vím, že to by byly hodně situace, ve kterých už nejspíš ti to zavání prohrou, ale
jinak ses nechal takhle vykrvácet, jako v tomhle případě. Jo, bylo to fakt hodně chirurgický a přesný a taky samozřejmě velký step up od celého týmu BDS. Výborná hra. To samozřejmě klukům nikdo brát nebude, opravdu koji jste spokojený s tím, že jo. Nic neskusí, ale to prostě kolikrát ve finále může být ještě horší, když ty situace jsou třeba 10 na 90, tak aspoň zkusit těch 10. Tady jsme opravdu koukali na pomalý krvácení. Hodně ale pomalý. Je to ten playstyle BDS, který fungoval. A BDS tady nám ukázali, že ten včerejšek proti G2 eSports byl jenom první z přešlapů, ale víme, že BDS těch přešlapů nemuseli dělat tolik a pokud navážeš na tenhle výkon, tak znovu můžeme mít velkýho a nebezpečného soupeře pro zbytek LEC týmu. 100%. Je to dost pomalej styl hraní, ale styl, který v jednu chvíli byl v historii považován za ten správný, kdy korejský týmy dominovali. Takže BDS se to takhle chytili a je to dobrý vidět pro ně, že se vrátili po té včerejší prohře. Protože jsme si mohli říkat, OK, po tom reverse sweepu z finále musí být hodně rozhození, ale očividně to v sobě pořád mají. BDS nám tady vyhrávají, srovnávají na 1-1 a nám nezbývá nic jiného, než přejít do poslední pauzy a poté přijde zápas číslo 5.